Čili a Jakube, my se tu dneska setkáváme už na druhém večeru Stardance. Vám se tam nepovedla jedna věc. Jak se cítíte teďkon po tom výkonu? Já se cítím jako překvapivě, to prostě, mě to mrzí, že jsme to, protože jsme na to trénovali, bylo to fakt boží, tak samozřejmě, že to člověka mrzí, ale zase tohle je součást života, že prostě přichází tyhle ty věci a já si myslím, že to je zase jakoby fajn, tak je to pro mě, je to strašná lekce, že vlastně člověk hrozně chce, trénuje na to, ale může se to stát a pak je to o tom vlastně, o co se opře a jak to zvládne. A jako fakt jsme to zvládli, podle mě teda nejlíp, co jsme mohli, my jsme neupadli, což je zázrak, že jsme upadli, že jsme tam, já jsem tam uklouzla třikrát o tu sukni. Kuba tam utrhl třikrát, prostě šílený, no. A co se to tam stalo? Tam se ti zasekly šaty asi v tom. Oni se zasekly právě ty šaty vlastně v tom, v těch šálách a já, když jsem to chtěla strhnout, tak se vlastně roztrhla ta sukně celá a pak to vlálo, vlastně ten cancorek vlastně vlál a my jsme o to zakopávali, takže prostě. A Jakube, skvělý výkon, ty se to tam snažilo rozervat, mělo to úplně skvělý efekt. Pověz k nám taky k tomu něco. Já to dneska na storíčko, ale to spíš bylo k něčemu jinému, že bych si zasloužil Oscara. Jo, že by si zasloužil Oscara. Takže chci vidět potom na i vysílání prostě ten záznam, jak to tam teda rvu, protože to bylo jako strašný drama. A to furt nebralo konce vlastně, jako by ten cár. Tak jsem říkal, jedeme dál, prostě jsem chytlčil. A museli jsme pokračovat. No. A rozhodilo vás to na tom parketu nějaký, nebylo to vidět teda, ale vnitřně? No, extrémně. To, že nějak ta hlava prostě pracuje, no, ta choreografie tam je teda zarytá. Mm-hmm. Ale to je úplně jako vlastně taková mini smrt, jako opravdu, jo? Protože vy kloušete a já si říkám, já přece, protože fakt tam není žádná stabilita, vůbec nic a člověk se snaží jenom jako neupadnout. Já vlastně nechápu, že jsme neupadli. To je pro mě jako obrovský jako zázrak. No, já to ještě teďka nechápu. Já myslím, že jsme to fakt urvali už na začátku a potom najednou já říkám, tak kde to je? Pod nohama prostě bylo až do konce. Jo, to je neuvěřitelné. Nicméně zvládli jste to skvěle. A dneska je i ten večer, kdy jste si poprvé vyzkoušeli ty, já tomu říkám, pekelný kruhy, vyřazování, tak dá se ta nervozita porovnat s tou nervozitou před tím vystoupením? Je to jiný v něčem? Ne, já musím říct, že jsem tam nejnervóznější jako u toho vystoupení našeho, nebo v tom momentu, kdy se ta sukně jako zasekla. A jako, protože já se vždycky soustředím na to, abychom odvedli prostě co nejlepší práci, abychom my s tím byli spokojení a pak vlastně, když jako to nějak dopadne a verdikt poroty a ostatních, tak to už vlastně jsou věci, které jako nemůžu ovlivnit a já to jakoby přijímám, že to je prostě to, ale teda jako dneska fakt teda hustý.